Jan Hala, Dalibor Štěpán. Halala. Nejenom, že závodí, ale jsou to zároveň organizátoři jednoho ze sprintů České, mistrovství České republiky, Termy Karelí, Lužické hory. Takže Jan Hala, Dalibor Štěpán, zároveň jsou pořadateli, patří do organizačního výboru této soutěže. Dalším sponzorem našeho rally je Arpád, tiskárna Dvůrkrále nad Labem a hotel Patria Trutnov. Пожар.